protože to byla taková docela akce, kdy, kdo mě znáte, tak víte, že se tak vrhám po hlavě do různých věcí, aniž bych je třeba někdy pořádně promyslela. A jsem moc ráda, že se objevili přátelé Petra s Vítkem a Fléma Studio, což je vlastně takový jako hlavní sponzor dneška, a že jsme tohle setkání vůbec mohli uskutečnit. A tím tady srdečně vítám Annu Hoginovou. A Jackie! A jenom pár takových věcí organizačních na úvod, kdybyste kdokoliv si potřebovali v průběhu odskočit, tak nahoře po schodech tady je toaleta. Kdybyste někdo potřebovali odcházet dřív, tak svobodně můžete. Ta přednáška bude trvat zhruba do 7 hodin, protože ty pak potřebuješ stihnout vlak zase zpátky do Prahy. A kdybyste někdo potřebovali se občerstvit, tak tady je kávovar, tak můžete poprosit slečnu na baru a nebo si tam skočit a za drobný úplatek si dát něco dobrýho. A tím, že jsme tady takhle komorně v podstatě, nebo jako prakticky v tom komorním prostoru, tak jsme se i domluvili, že bude fajn, když budete klást dotazy v momentě, kdy na vás přijdou. Takže když budete mít něco, co vás bude aktuálně pálit, tak zvedněte ruku a do toho povídání nám vstupte, protože ty sama, já teďka použiju tvoji větu, že říkáš, že člověk je rozhovorem. A já bych ráda, aby vlastně i ten dnešní večer byl takovým rozhovorem nás všech, protože je někdo z vás na Anně Hoginové úplně poprvé, jako na živo? Wow! Ok, super. Protože si myslím, že spousta z nás má načtené rozhovory a naposlouchaná videa. Ale tohle je ta příležitost, kdy se můžete ptát a kdy můžeme interagovat. Takže prosím, udělejme z toho prostor, který bude rozhovorem, tak abyste si z toho mohli i sami pro sebe něco domů a do života odnést. Tak jo. A kdyby paní Hogen potřeba ještě jednoho Turka, tak tam ještě mám na mléto. No? Už bych měla problémy jiného druhu. Tak jo. Když jsme dávali dohromady plakát a Petě se mě ptala, o čem to bude, aby to tam mohla shrnout, tak mě nenapadlo nic jiného, než říct, že to bude o životě. Protože si myslím, že každý tak má svou bublinu, ve které se pohybuje a někdy ty bubliny se můžou začít vzájemně prolínat a obohacovat. A myslím si, že už ta tvoje cesta vlakem sem je krásným příkladem. A možná s ní můžeme začít, jenom kdyby se s námi podělila o ten zážitek, co se mi vyprávěla po cestě. Dobře, můžu už. Takže já, který jsem člověk, který má do poslední chvíle strach, že mu ten vlak odjede. To dělá stáří. Ne? A teď je to ještě horší, než to bylo, když jsem byla mladá. Tak jsem viděl na té tabuli, že na 5. nástupiště jich je vlak 719 do Českých Budějovic. A tak jsem si na to 5. nástupiště přišla a on tam nebyl vůbec nikdo. Jenom jeden takovej nácek typický. Jo? Celý tetovaný, celý v černém, takovou čepici úplně, jo, černý oči, dlouhý, hubenej, takový ty. No prostě, tak jak si představujeme vždycky v Praze ty nácky. Tak já se ho slušně ptám, jestli tak jsem přijde do Českých Budějovic a on říká, jo. A pak si sedl ke mně do kupé a celou dobu až do Českých Budějovic mi vyprávěl o svém životě. A bylo to takovýhle miličo. Bylo mu 20, hledal se a měl problémy s tatínkem, který ho mlátil, když byl malinký, pak se rozvedli a prostě děti ze dvou, ze tří manželství, všecko dohromady, maminka ustaraná. Takže nakonec to bylo takovýhle opravdu miminko, který hrozně potřebuje, aby ho někdo chvilku poslouchal. No. Takže nesmíme dát na to, jak nám ti mladí někdy vypadají. Tak a teď k tomu životu. Já vám nejdřív řeknu, co je pro ten život v dnešní době na té planetě skoro na celé, ale ne úplně na celé, co je typické a co bychom měli vědět. Je to vůle k moci, která se podle Friedricha Nietzscheho
stala podstatou toho, té naší existence. Friedrich Nietzsche byl přesvědčený, že ta Der Wille zur Macht, jak se také jmenuje jeho slavné dílo, fantastické dílo, dodnes nepřeložené do češtiny, což o něčem svědčí, tak byl přesvědčen, že rozum nás zavedl do slepé uličky a že tedy nastává doba, kdy vůle k moci se stává podstatou lidské existence. Ale nejenom lidské existence, existence vlastně všeho, co je kolem nás, protože je podstatou toho bytí celého. Ano? A teď, co znamená ta vůle k moci? Moc je u něho silou. A my podle něho jsme uzavřeni v obrovské jeskyni a kromě té jeskyně není vůbec nic. Žádná transcendence, proto je Bůh mrtev, on nemá Boha, že jo? I když je z rodiny kněze evangelického. A je přesvědčený, že jediné, co mohou ti lidé v té uzavřené obrovské jeskyni, která nemá žádný vnějšek, nic takového není, to by byla ta transcendence, to prostě není, tak, že těm lidem uvnitř zbývá jediné prosazovat svou vůli oproti jiným lidem, oproti sobě samému a oproti těm soucnům, která jsou kolem nás v tom světě. A teď tam říká takovou věc, kterou pak domýšlí jeho veliký ctitel, to byl ten Martin Heidegger, který o něm napsal dvě takový 500-stránkový bichle, až toho Nietzscheho opravdu jako pochopil trošku jinak. Jak? Ten Heidegger pak řekne, ta síla je tou mocí a ta vůle k moci znamená, že člověk, aby byl platný ve své existenci, aby si ho ti ostatní vůbec všimli, tak musí dennodenně zvyšovat svou sílu tou vůlí, kterou má v sobě jako podstatu. Což znamená, že my musíme každý den být silnější a silnější. A to, že jsme silnější, to musí být vidět v účincích našich životních rozhodnutí a našich aktivit, aby to ti ostatní viděli. Čili kdo má existenci dnes, je ten, kdo umí takzvané přemocňování, to jest, ta jeho síla musí pořád růst. A ten růst nemá konec. Nemá eschaton. Ano. A to je právě to, v čem všichni jsme zanořeni, aniž si to uvědomujeme. Ona si to možná uvědomuje. Ještě než se rozjedu, proč jí mám sebou? Já když ji nechám doma víc než 6 hodin, ona žere dráty. Zajímavé, že pochopí ty, ve kterých je proud, ale ty ostatní, a jich tam plno, ty ona žere. A poslední operace mě stála 16 tisíc. Takže mě v podstatě teď jako donutila jí sebou tahat, což je strašný, když ona si myslí, že má tady ona. Ona je velká osobnost. Velká. Jestli můžu do toho skočit do toho, co povídáš, tak ty tím, že jsi zvaná teď na hodně míst, kde sdílíš s lidma tvoje myšlenky, tak co cítíš, že pálí současnou společnost? Co je vlastně to téma, které teď lidi nejvíc vyhledávají? Na co chtějí znát odpovědi? To je právě to, co je zajímavé. Oni cítí strach a neví z čeho přesně. Aha. Jo? Neví z čeho přesně. Jo? A ten strach
je čím dál tím, řekla bych, hlubší v dušičkách těch jednotlivých lidí, což se někdy kanalizuje v to, že hledají nějakou oběť. Jo? Oběť, na kterou by to hodili. Trochu smutné. Trochu smutné, ano. Ale jsou také lidé, kteří vám to řeknou popravdě, a já mám teď v poslední době z těch reakcí na ta má videa nádherné jako dopisy od těch lidí, čili oni mají normální hlad pochopit tu dobu. Jo? O co vlastně jde? Já když řeknu tohle o tom Nietzschovi, tak tím chci říct, že vlastně nikdo na tom světě není tak zlý, aby tohleto vymyslel, ale vzniká to velice pomalu v dějinách toho evropského myšlení jako nevyhnutelnost. Ano? To, co se dneska u nás děje, to je dílo proměny té pravdy, které jsme říkali neskrytost, na jistotu, které říkáme certitudo, a ta jistota je dána správností ortotes. Ano? Teď jsem to říkala strašně jako těžce. Ale ta doba je technologická, technická. A to myšlení, které v ní všechno ovládá, se nazývá myšlení more geometrico, což vymyslel fantastickým způsobem ten Edmund Husserl, který se narodil u nás v Československu. Ta fenomenologie je československá záležitost, o čem se málo ví. A ta doba je typická tím, že každý v tom korporátě, každý na té univerzitě, každý v tom úřadu, tady u vás té nádherné starostovně, kterou jsem teď obdivovala na vašem náměstí, každý musí být prostě do toho růstu začleněn. A o tom lidi nevědí, ano? A nejhorší je, že když třeba se snažíte a myslíte si, že ten šéf vás jako bude chránit a jako bude k vám hodný, protože jste udělali víc, než jste udělat měli, tak to tak vůbec není. Ten šéf si řekne, on to umí, tak příště dostane ještě nálož. Jo? A toto není jenom mezi jednotlivými lidmi, to je mezi institucemi, korporáty, je to mezi prostě rodinami, je to mezi státy, je to mezi soustátími, ano. A ten západní svět, my mu říkáme Abendland, je právě v tomto Nietzscheovském obraze úplně celý a lidé o tom nevědí. Ano, oni si myslí, že zkrátka se všechno nějak dá domluvit, ale nedá. Ano? Co je další věc, která je s tím spojená, je ta asymetrická odpovědnost za toho druhého, která se objevila v posledních 50 letech v té francouzské filozofii, které také říkáme postmoderna, hlavně u toho nám známého Lévinase. Ten Lévinas celý život přemýšlí, jak je možné, že v první polovině minulého století se tady objevil fenomén holokaustu, když ti lidé mají už přes tisíce let mají křesťanství. A jak je to vůbec možné, ano? Že se ten člověk proměnil na předmět. A zjišťuje, že to je spojeno s tím, že to myšlení karteziánské, které je spojeno s tím naším Descartesem 1596 a 1650, že v sobě má zakódováno jedno, a to je ta správnost, ta ortotes, ano, ta správnost všude, která se stává pravdou. Ale správnost toho myšlení, ta bohužel nestačí. Vy to znáte z Dostojevského Zločinu a trestu. Ano? Ten Raskolníkov to vymyslel správně, logicky, a přesto udělal největší chybu svého života. Ano? Čili správnost nestačí, tady je zapotřebí něco navíc, co v tom myšlení karteziánském, které je základem toho technologického světa, ve kterém žijeme,
všecko vlastně řídí. Čili ten Levinas přichází na to, že asymetrická odpovědnost nemůže být odpovědnost tak, jak je to v rovnici, že levá část se rovná pravé, mezi dáme to rovná se, ale ta asymetrická odpovědnost znamená, jak já to mám taky v některých těch svých videích, že třeba ten Putin musí být za toho Bidena víc odpovědný, než je Biden odpovědný za něj. A obráceně, ten Biden musí být víc odpovědný za toho Putina, než je Putin odpovědný za něj. Ta zodpovědnost za toho druhého, za nepřítel, to je to, co je nové po holokaustu, tak to musí zkrátka být v myšlení těch politiků, ale v myšlení těch politiků je jen ten míček. Ano? Jenom to přemocňování, které dnes podle mého soudu je možno vyjádřit v tom obrovském, námi všemi utajovaném strachu z třetí světové války, která opravdu je tak blízko, jak nikdy nebyla. Ani v 60. letech, to už jsem byla prcek, ale věděla jsem o co jde, to tak hrozné nebylo, jako je to dnes. Ano? Čili ten strach, myslím, vzniká právě z toho. A to je teda k tomu strachu. A teď k tomu, jak si představit ten život, když už to téma té přednášky bylo takto stanoveno. Ten život u těch fenomenologů je představován jako pohyb po cestě. Der Weg je cesta a Bewegung, Bewegung je pohyb. Jo? Ta němčina je nesmírně chytrá pro tu filozofii, i když třeba nezní tak libě jako angličtina, ale chytrá je. To angličtina vůbec nic neřekne, ale němčina jo. Čili ten člověk jde po té cestě, ta cesta je jeho životem, a po té cestě je uvržen do situací. A ta situace vždycky na toho člověka doléhá a postaví před něj nějaký problém. A ten problém musí ten člověk řešit. Jenže, abychom vyřešili ten problém naprosto přesně, tak by ta situace musela být uzavřená, abychom všechny proměnné mohli použít a vypočítat třeba to, co by nám pomohlo v dané situaci. A to nejde. Ta situace je vždycky otevřená a proto ten člověk v každé životní situaci a v každodennosti musí řešit spoustu problémů, aniž by věděl všechny ty možné vlivy toho, co z té situace nelze pochopit. Čili ten člověk musí jít do rizika v životě. Nejde to jinak, ano? Když někdo chce žít vždycky naprosto jistě, všechno to mít vypočítané, všechno to mít jaksi založené v něčem jiném a tak dále, tak tím ta životní síla a energie rychle z těch lidí vyprchá, což vidíte na našich politicích, že mají někdy tak bílý vlasy a přitom tak jsou 2 roky. No? Čili opravdu je nutné dneska se naučit v každodennosti žít s jistým riskováním. Ano? Nejde to jinak. A teď v té situaci vzniká tedy problém, který pak řešíme podle těch filozofů z toho, co je smyslem našeho životního pohybu po té cestě. Tomu se říká telos. Teď budu chvilinku jako trošku temná. Telos znamená jako účel, smysl toho životního pohybu. Pak máme v sobě arché, což je náš počátek, který jsme zdědili po mamince, tatínkovi a předcích. A pak ta situace také nám už sama nabízí nějaké možnosti, kterým se říká dynamis. A teď z těchto 3 věcí, telos, to je účel, smysl života, z toho, co je ve mně zděděné a z toho, co mi nabízí sama ta situace k tomu, abych ten problém vyřešila, tak z toho, já vždycky říkám, vaříme dlouho, jakoby v alchymistickém pidlíku, až nakonec, jak si je výsledkem
vnitřní účel, který je vnitřní možností, již jsme vymysleli, a ta možnost má řešit ten problém, co v té situaci vznikl. A ta možnost se jmenuje entelechea. Entelechea, ano. A teď, ta entelechea je pouze v naší hlavě, ale my ji teď musíme uskutečnit. A to uskutečnění se nazývá energia u toho Aristotela, a tam slyšíte to en a arges, to je od argentum, to je stříbření, ano? Čili máte-li v hlavě plán, jak vyřešíte nějaký problém, tak ten plán musíte uskutečnit a on se musí tak stříbřit, aby to všichni viděli. Tím vlastně je najednou to vaše řešení uskutečněné a výsledek toho uskutečnění se jmenuje ergon. Ergon. Ano, skutečně. A teď krásně říká ta fenomenologie, že člověk není nic jiného, než řadou svých ergonů, skutků, které v tom životě realizoval, a abychom pochopili toho člověka, musíme jenom z těch skutků vycházet. Ne z toho, co nám ten člověk říká, ano, před volbami, jo, ze skutků těch, kteří chtějí být zvoleni, musíme si ty skutky, se říká hermeneuticky, rozjasnit a jít z toho skutku jakoby zpět do situací, které tyto skutky vyprovokovaly a byly jejich počátkem, a z toho poznáváme toho člověka. Čili člověk není nic jiného než řadou svých činů po ovoci. Poznáme je, že jo, to je stará věc. A to je něco, co je základem pro pochopení toho života. I svého, i toho druhého. Ten život je pochopen jenom jako rozhovor, který vedeme s těmi situacemi, s lidmi, se sebou a s bytím. Čili ten člověk v té dnešní době je bytostí, která většinou hledá, vytápává to, co mu nejvíce chybí. Co dnešnímu člověku nejvíce chybí? Nejvíce mu chybí to, že není schopen žít z toho, co je mu nejvlastnější. Teď se dotknu Heideggera, který ke konci života hrozně miluje jednoho německého básníka, ten se jmenuje Hölderlin, a říká, že v roce 1799 píše ten Hölderlin svému bratrovi, že poezie většinou lidí je chápána jako hra, ale že ve skutečnosti ta poezie je tím místem nebo tou cestou, kterou každý z nás se dostává k tomu, co je mu nejvlastnější. A nejenom jemu, i to, co je vlastní tomu státu, ve kterém žije, tomu domovu, kterého je součástí. To nejvlastnější je to nejdůležitější vůbec. Ale to, co je nám nejvlastnější, je tak blízko. Je s námi naprosto ztotožněno. Že si to nemůžeme ze sebe jakoby takhle vyndat a dívat se na to jako na předmět a pozorovat to a popisovat to a tak se poznávat. To vůbec nejde. Když jsme s tím srostlí, tak můžeme se o tom, co je nám nejvlastnější, jak si dozvídat pouze ze situací, ve kterých nám vůbec nefunguje nějaká sebekontrola. Což jsou ty mezní situace, které jsou v tom životě velice časté, a z toho pak se člověk jakoby poznává. Co se stalo v té dnešní době? Neč ta doba je vedena tou intencí toho přemocňování, tak to myšlení v té společnosti, to technologické myšlení,
vede k tomu, že se všechno vypočítává dopředu. A tomu se říká, jak už jsem vám tady před chviličkou taky už se zmínila, myšlení more geometrico, to znamená myšlení způsobem matematickým. Ano? Čili ti retrográdní inženýři nám tu budoucnost vlastně vypočítávají. Abychom se vyhnuli možným katastrofám a tak dále, ale vycházejí přitom vždycky z nedávné historie a z toho, to je jakoby předpoklad, a z těchto předpokladů se pak dělají ty plány a ty plány pak k nám vydávají povely ke každému jednotlivému člověku, které nás uvádí do určitého místa v té společnosti. A v tom místě pak my provádíme to své povolání, ke kterému jsme sice byli tou školou předpřipraveni, ale to místo jsme dostali vlastně z těch systémů a struktur, které jsou základem toho života v celém Abendlandu. A teď ta místa, do kterých je ten člověk jakoby objednán, tak ta jsou těsně vedle sebe, takže Heidegger řekne, tato místa a ti lidé jsou vlastně abstanclos, není mezi nimi žádný odstup. Čili každý člověk v naší době je nahraditelný. Jakže nenahrazuje se ten člověk na tom místě, nahrazuje se to místo. Jo? Že to se dá vypočítat, s tím se dá plánovat, a protože ty povely k nám přicházejí, tak my nežijeme svůj nejvlastnější život. My žijeme ten předobjednaný život tím myšlením more geometrico, které se sobě jaksi představuje jako vrchol toho pokroku. Ve skutečnosti je to něco, co nám dává na ruce okovy, které nejsou vidět. Ano? Čili z té veřejné objednávky, kterou nazývá ten Heidegger tím názvem Das Gestell, ano? Das Gestell. A z toho druhého fenoménu, který nazývá Die Machenschaft, k nám přicházejí povely v podobě objektivních nevyhnutelných aktivit, které musíme v té společnosti vykonávat, aby ta společnost byla v pořádku. Ano? Ale zapomíná se na to nejdůležitější vůbec, že člověk nežije ten svůj vlastní bytostný rozhovor s tím celkem toho světa, tak on se rozpadá do spousty různých funkcí, které vykonává doma, v práci, v politice, kdekoliv. A najednou se vytrácí sobě samému a to je počátek těch velikých problémů, které se pak řeší s těmi psychoterapeuty a s psychiatry. Nikdy to nebylo tak špatné, aby se zkrátka člověk nedostal k psychiatrovi, protože ti psychiatři jsou úplně jako, mají strašně moc práce. Ano? Mám dceru, ta je doktorkou Motola, říkala, hele, psychiatra neseženeš, ani já ho neseženu. Čili ten život v sobě má něco, co není na první pohled vidět, co se musí jenom tím myšlením myšleného jakoby potkat, když je člověk o samotě a má k tomu odvahu. Takže toto je problém největší v dnešní době, abych ti řekla. Člověk nežije z vlastního... Můžu být zvědavá? No, takže buď. Já budu chvíli zvědavá. No. Já to potřebuji uvést vlastně jako trošku do praxe. Když mě protože... promiňte, já se na vás nekoukám a pak nekoukáš tě. Když říkáš, že člověk potřebuje žít z vlastního pramene, myslím si, že to je jedna z věcí, která je pro tebe hodně typická a kterou jsme o tebe všichni slyšeli a myslím si, že spoustě z nás hodně zazvonila. Ale když ty se ohlídneš vlastně zpětně do svého života, tak kde jsi jako na ten pramen navázala a co tě tam vedlo? Protože když se člověk vlastně vezme z toho, co povídáš o svém životě, co jsi prošla, tak tam nějaké hledání vlastně v tobě samotné taky probíhalo. Ano. Tak vlastně, když by se zkoukla do toho mládí, jak jsi žila tehdy, tak jak bys to popsala oproti tomu, co vnímáš ze života teď? Uh-huh. Já když jsem byla mladá, tak jsem měla takové mindráky z toho, jak vypadám. Jsem chodila v Žatci, nechodila jsem ani po náměstí, chodila jsem
těmi ulicemi. Já jsem říkala, to je strašný s tímhle nosem, když to budu chodit, tak to je rozumím. Čili mindráky, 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 to známe asi všichni, že jo. A velmi těžce jsem se prodírala do nějakého sebeuznání. Takže jsem se dobře učila, aby mě maminka měla radši. A ona stejně měla radši toho bráchu, který nosil čtyřky, jo. A nikdy jsem to nevybojovala, aby mě nějak bojem to nejde, že jo. Ale to jsem tehdy nevěděla. A pak jsem se jako vdala a s manželem jsme měli trošku jako problémy, protože on měl jinou představu o té své manželce, kterou si pak vzal, to je zvoně, než pak pochápal, kdo jsem, že jo. Takže já jsem mu ale říkala, já mám ráda knížky a vařit moc neumím. Ticho. Ty jsi říkala, že z ty knížky jsi pak musela schovávat do trouby, nebo tak? Ano, jedině mě nenašel. Jinak běž a oni lítali z okna. Protože jeho maminka byla fantastická kuchařka, jeho sestra je fantastická kuchařka, všichni tam jsou fantastiční kuchaři a on si za mě. Takže to bylo jako docela jako pěs na oko, ale můžu vám říct, že člověk k sobě se prodírá hrozně dlouho. To vůbec není pravda, že se znáte v 18 nebo v 21 letech, kdy podle práva můžete volit a něco všecko. Dneska ti mladí... Prosím vás, netleskujte. Ne, to jo. Čili, když... Hrozně jsem jako ve svém životě narážela na lidi, ano. Já vždycky jsem si myslela, když jim k ním budu strašně upřímná, tak oni budou ke mně taky. Přesně. A nebylo. A dokonce to prostě i jako pak obrátili proti mě, dokonce i nejbližší i v rodině. Jo? Čili nějaká ta zklamání, která známe i z rodiny, ta jsou prostě všude, v každé rodině. Asi nejbolestnější. Ty jsou nejbolestnější, ale taky se to dá přežít. Ano? Já jsem potom, taky jsem to možná v jednom videu i řekla, ty to budeš znát, když potom jsme s manželem, jako ty boje, které byly mezi námi, byly opravdu někdy v pravém slova smyslu italské, musím říct, jo. Jsme spolu sebe řvali a tak dále. Lítali talíře? Taky. Talíře lítali, já jsem dost byla rádio, manžel všechny talíře na chodbě, pak jsme měli čeho jíst. Tak prostě, jako člověk se vytápává někdy velmi těžko. Ale pak, když jsem pochopila, že on mi dovolí, abych byla tím, čím jsem, že začal vařit a výborně vařit. No? A... Aby se najedl. No, aby se najedl. Ale... Když jsem to pochopila, tak vím, že jsem tedy, že tak vroucný vztah jsem nikdy k nikomu neměla jako ke svému manželovi. On mi dovolil to, abych žila z vlastního pramene. A on mi to dovolil ještě krásně. Ne jako, tak já už teda, když si taková mrcha, tak já teda budu jiný. Ne. Prostě on mi daroval. Daroval v tom nejvroucnější, že jsem mohla opravdu žít. A já jsem byla za to k němu, tak bych řekla, vděčná, že pak teprve mezi náma byl ten pravý vztah. A proto nevěřím, když lidé jako se brzy rozvádějí, že dělají dobře, jo? Protože to vyhmatávání toho druhého, to chce fakt skoro 20 let, jo? Skoro 20 let. No, neříká, ano. Ale ne brzo se rozvádět, protože to bylo, to opravdu byl nejvyšší dar, kterého se mi v životě dostalo, že já jsem mohla být tím, já jsem úplně omládla, úplně jsem byla opravdu, do dneška, když si na to vzpomenu, tak to je skoro jako zázrak. A od té doby my jsme měli nádherné manželství. Nádherné manželství, naprosto vyrovnané, nemuselo se moc mluvit, my jsme spolu jezdili na kole, lezli, lyžovali, chodili, děti už pak nás nechtěli, že jo, to je jasný, už jsou velké. Ale my jsme byli teda spolu velmi šťastní, i když těch prvních 20 let bylo trošku, řekla bych, italský. Čili to je to, kde jsem pochopila, že člověk si musí i sebe sám tak trošku jako
bolestí nějak zasloužení, jo? Že musíme zkrátka ten život brát pravdivě, v té neskrytosti, nelhat sobě samému. Sem patří ty běsy a běsíky, o kterých já tak často píšu. Já to vím z vlastního života, že je třeba si to pustit k sobě, nechat to v sobě jako proválet a jako tomu říkáme prodlévání v tom, ano. Proto je důležité v životě prodlévat i v nevyřešenostech, které nás děsí, ale pustit je k sobě. Jakmile je nepustíte, tak vám ublíží daleko víc, než když je k sobě pustíte a jakoby se pomalu s nimi naučíte jakoby žít. Jo? Je třeba neházet, co je nejdůležitější, je třeba nezamykat to do těch 13. komnat, jak to většina lidí dělá. Ano? Protože ty 13. komnaty máte je zamčené na mnoho západu, ale jakmile se dostanete do situace, která vás ovládne strachem, tak všechny ty běsy z ty 13. komnaty se přidají k tomu strachu, který právě v té situaci vznikl, potom se opravdu, pak je to nebezpečné. Ano, pak je to nebezpečné. A proto taky je dobré říct toto. Když máte v té 13. komnatě nevyřešenosti, které jsou tam zazděné, nechcete vědět. Já myslím, asi tou rukou mám. A teď někdo přijde, tvářící se jako přítel, a řekne vám něco, skrz co vám tu komnatu otevře. Ale nechce to udělat, ano? Tak v této chvíli se ve filozofii mluví o nejvyšší nenávisti, která vůbec existuje, říká se jí diapeites. A to je ta nenávist, kterou ten člověk, který sám sobě lže v podstatě, třeba desítky let, tak vám neodpustí to, že jste v něm otevřeli, že sám sobě lže. A to taky vede lidi k tomu, že těm, které mají rádi, tak neříkají tu pravdu, jak se bojí té diapeites. Ano. A to je právě v těch českých poměrech velmi často se uskutečňující zjev a vás bolí žaludek země. Čili tohleto jsem chtěla říct, to je taky taková věc, to, co je nám nejvlastnější, to je to, co ta filozofie od počátku bere za to nejdůležitější. Ona říká to gnóti sauton, sautoi, gnóti sauton, to je jedno. Znamená poznej sebe samého a to je to nejtěžší v životě. A protože máme poznat sebe samého, tak musíme se starat o tu svou duši, pečovat o tu svou duši, což se děje jenom tím, že k sobě pouštíte ty běsy a běsíky v té neskryté platnosti, o jaké předem tušíte, že oni před vámi stojí. Jo? Neutíkat před těmi problémy, jak to dělají už i politici, jak teď v poslední době vidím, ale pouštět je k sobě a nechat je v sobě zrát, třeba i léta, když to jinak nejde, vědět o nich, protože toto všechno je součástí takzvané ontologické nouze, která je základem toho autentického, pravdivého života. Ontologický znamená, ontologie je podstata bytí, ano? A onticita to jsou soucna kolem nás. A ontologická nouze tedy není nouze z toho, že třeba nebudete mít na zaplacení elektriky. Ta ontologická nouze je strach ze smrti. Jo? A ten strach ze smrti se přetavuje do těch malých strachů nebo větších strachů, které vlastně v té 13. komnatě v sobě, to jest v té duši, máme schovány. A to je to nejnebezpečnější. My musíme se učit, jak to říká už, jak to říkal Sokrates, ústy Platónový, vím, až Sokrates jste napsal, musíme se učit umírat od malička.
ano. Znamená to tedy vědět o tom, že je tu nevyhnutelnost té smrti, že to patří k životu. Já když jsem byla malá, tak jsem viděla ty slepičky a ty husy třeba na dvoře někdo zabíjí, že jo. Byla jsem, když umírala babička a u té postele a tak dále. Čili ta smrt se musí pustit do naší každodennosti v tom, že vy přemýšlíte o tom životě jako o něčem, co v sobě má tu nutnost toho rizika. To myšlení totiž, to technologické myšlení, to je myšlení jenom racionální. Ano, to je ta konjunkce, kdy jsou multiplikace, ekvivalence, že jo, a pravdivostní matice, a co tomu neodpovídá, tak je prostě špatné, a co je špatné, tak to se musí vyhodit. Ano. Jenomže to myšlení toho člověka v této době musí mít tu podobu, o které říká ten Heidegger, omlouvám se znovacky, zapomenu nám se, říká tomu myšlení Diebe Sinnung, ano. A to zinen v němčině znamená větřit. Jo? Ten člověk se musí naučit větřit. To je, proto máme ty velký nosy. Prostě větřit, což znamená nalaďovat se na situaci, kterou vždycky nějakým způsobem už cítíte a rozumíte ji, ale protože jsme naučeni, že musíme věřit jenom racionalitě, tak to prostě neděláme. Ano? Čili ano, ten člověk musí tedy myslet tím bezinung, což není jenom to větření, jako ona dělá, jo, pořád jako hledá, to je její rozhovor s tím světem, že jo, hledá, co k ní přichází za pachy. Ale to větření je prolnuto tím, čemu se říká legein. Legein je sloveso z té staré řečtiny a z toho vzniklo slovo logos. A to slovo logos má strašně moc významů a všechny ty významy mají v sobě usebrání z mnohého do jedinečného. A proto logo znamená řeč, jazyk, slovo, věta, soud, úsudek, rozum. Ano? Je to všechno to, co z mnohého od jedinečných instancí si vybíráme to podstatné, usebíráme to do species, to jsou druhy, a ty druhy potom usebíráme do těch genera, což jsou ty rody. Jo? Já jsem jedinečná Hogenová, jsem specie z druhu žena a jsem rod člověk. Ano? Ale tohle nestačí. Tohle nestačí. Tam je zapotřebí ještě to, co takto tím legein se v nás usebere. To jsou ty systémy, struktury, ta matematika, celá ta filozofie těch počítačů, to všechno je toto, ano? Ale to nestačí pro život. K tomu životu ještě musím já toto si uvlastnit, ano? To znamená, když třeba vykládám toho Heideggera, tak já ho musím si uvlastnit tak, abych vám ho mohla říkat způsobem, který odpovídá vaší cestě za vniknutím do toho Heideggera. Ano? A nemůžu mluvit tak, jako ten Heidegger, protože by mě jenom nerozuměl. Já si to musím uvlastnit. Čili ti politikové si musí uvlastnit to své racionálno. A tohle to je nejdůležitější věc. A proto jsem na počátku říkala, že žít z toho vlastního pramene je to nejdůležitější, protože pokud žijete z toho vlastního základu, tak můžete být svobodní v tom nejvyšším slova smyslu, protože svoboda je svobodou k tomu, co nás zakládá a zakládá nás to, co je nám nejvlastnější. A to nejvlastnější, jak jsem říkala, je nejtěžší k poznání,
Protože když si z toho nejvlastnějšího uděláte nějaký pojem, tak je to lež, tak se to zastavili. Ten proud, který z vás teče jako váš život, čili my musíme s tím proudem vlastně téci. A abychom s tím proudem mohli téci, tak musíme být v napětí bytostného tázání. A to napětí bytostného tázání je pro nás to nejdůležitější ve vzdělanosti dnešní doby. Protože nám jde o ty celky, které nemají žádné okraje, a protože nemají žádné okraje, tak nemohou být předmětem k popisu vědecké metody. Ano? Ale vy víte všichni, že vás všude učí vědeckou metodu a pak vás hodí do nějakého programu, kde máte řešit nějaký problém. Ano? Ta správná metoda, která má pomoci tomu životu, se musí zrodit z té věci samé, která je tím problémem. Čili to myšlení, aby mohlo ty problémy řešit, tak musí každý problém nahlédnout jako odpověď. Například nemoc, ať je psychická nebo ať je somatická, tak je to vlastně odpověď, ta nemoc, na neznámé otázky. A ten lékař, a ten učitel, a ten psychiatr, a ten, já nevím, rodič a tak dále, manžel, manželka, když chtějí pochopit, porozumět, tak musí najít ty otázky, na které předem znají odpověď. Ta Ukrajina je odpovědí. Ano. Ten plyn je odpovědí. Ano. Ta situace u nás, ta politická situace, je odpovědí na otázky, které člověk musí v sobě vlastně porodit. To porodit, ty otázky, znamená, že ta odpověď pro vás se stane, ten problém se pro vás stane tím, co máte jakoby prosvětlit vaším vlastním rozumem, který vám nejvíce patří, o samotě, v odvaze, která je spojená s tou samotou. A docházíte pomalu k těm otázkám, na které znáte předem tu odpověď. A pro tu fenomenologii platí, že každý problém se musí ukazovat z nějakého pozadí. A to pozadí, to jsou ty otázky. A jedině, když známe to pozadí, ty otázky, které patří k té odpovědi jako klíč k zámku zamčených dveří, tak můžeme říct, že jsme porozuměli. Proto rozum, rozumět je roz, umět. Umět rozlišit... To taky potřebovala říct. No, a zůstaň tam. A proto je potřeba vždycky se ptát na to pozadí. To pozadí je to, z čeho se ukazuje ten problém, a to je vlastně to vůbec nejdůležitější. Nestačí vám informace, které slyšíte na Facebooku a v televizi. Tyto informace jsou vždycky už přikrášleny pohledem nějaké mocnosti, která má zájem vám ty problémy takto vyřešit. Jestli tam zavřeno, tak já bych ji pustila. Je tam zavřeno? No, je. Tak běž si kam zešty. To bude asi rozumět. Máš volno. No, ano. Ano. Když to jako trochu usadíme do té praxe, tak vlastně tím, jak žijeme v době, kde máme hrozně moc dostupných informací. Všichni máme počítač, máme chytrý telefon, ty informace nás obklopují, je kolem toho nás hodně. Tak vlastně, kde ty hledáš sebe sama, že si odfiltruješ to, co k tobě přichází. Vlastně, kdybys měla dát takovou jako praktickou radu, tak třeba, já nevím, běžte do lesa a tam nějakým způsobem sami se sebou rozjímejte. Nebo víš, jakože vlastně, jak se distancovat teda od toho, co bereme za samozřejmě, což je jakoby to přehození těma informacemi, které se nám děje. Ano, přesně.
z toho geštelu z tých machenčav přicházejí neustále povely. Jo. To je to, že teď musíte koupit něco, pak musíte k tomu něco dát, pak musíte uvařit, pak musíte mít nádobí, pak musíte udělat s těmi dětmi ty úkoly. Jo. A pak padnete do postele, že? A v práci je to tež. Jo. Pořád něco před vámi je, co už mělo být hotovo a co máte v tom té mysli jako jediné, co musíte teď dohonit a pořád doháníte, doháníte, doháníte. Čili vlastně nikdy nežijete úplně jako v teďkosti, než to není čas. Ano. A ty to znáš sama od sebe? Ano, tady ten kolo ano, samozřejmě. Jak dobře, já mám, jsem měla 3 děti, že jo? A manžela, který pořád chodil někam hrát sport, nějaký sport, jo? Ale to nevadí. To bylo dobrý. A kde z toho geštelu se musí člověk vyvázat. A to má každej v sobě najít, jakou cestou. Ta moje cesta je, že jedu na kole v Praze, po chodnících jezdím. Ale policajti už vás nechávají, takže to je dobrý. A teď nemyslím na to, kam pojedu. Prostě do poslední chvíle nevím, jestli pojedu doprava nebo doleva. A nechám se tou situací, která se před mnou otevře, řídit. To dělám tedy v Praze a skončím vždycky v nějakém parku, když potřebuju k životu stromy. Jo? Stromy a nebe. Stromy a nebe. Ale když jsem na chalupě, tak jdu do lesa. A teď jediná věc, kterou nesmí člověk zapomenout, je, že se nesmí plánovat. Když ten náš život je pořád plánován. Nechat se nést, jak já vždycky říkám, tou vlnou těch praskotů a toho vzukotu a těch zvuků z těch listů, když je nějaký vítr a strach. Nechat se nést a ty nohy, ať si jdou kam chtějí. A ten člověk se musí zkrátka vyvázat z té každodennosti, která ho drtí. Ano? A v té chvíli přichází k vám něco, co přichází bez příčiny, a tomu my říkáme bytí. Jo? Bytí přichází ve chvíli, která taky nemá příčinu. Jsou dvě věci, které nemají příčinu. Chvíle a bytí. A do toho se musíme dostat. Ta chvíle, která se najednou otevře, a teď to přicházení k vám, otevřít se tomu, zase je to riziko, protože nevíte, co přijde, že jo, je to riziko. A teď říká ten Heidegger, že tyto procházky jsou korunovány pozdravováním toho, co k nám přichází. Že to přichází bez příčiny a pozdravuje nás, tak to znamená, že prožíváme, že jsme tím bytím vlastně přijati. Tomu se říká odedávna komunio, být přijat. Ano? Člověk se najednou cítí volně, volně. A tato volnost je něco, v čem prodlévat znamená, že ten pozdrav je uzdravující, znamená to, že k nám to bytí přichází tím počátkujícím způsobem, to jest, že se to bytí vlastně rodí poprvé a naposled tím, že se mu otevřete. Ono k vám přichází a protože stejné v nás probouzí to stejné, co už v nás je, tak to bytí, které k nám takto přichází, protože je to počátkem a ty počátky se rodí, nemají příčinu, oni se rodí, ano, tak ty počátky v nás vyvolávají naše počátky. Co jsou naše počátky? To jsou takové ty krásné chvíle, které jsme zažili jako malé děti. Teď tam něco ničí. Žekino. Já budu muset pro ní, nemohli byste mi, ona nekouše, jenom jako takhle podat.
zrovna v tom neudělím těšit. Ty počátky, které máme v sobě, jo, což jsou třeba, já nevím, třeba první setkání s rozsvíceným stromkem, když jste byli malé děti a cítili jste tu lásku těch rodičů a to napětí. Ty počátky, které v sobě máme všichni, jsou zaházeny spoustou obsahu, které v té, jak v tom životě se nakupily, tak právě toto přicházení bez příčiny to, ty počátky probudí opět do toho, že děkuji moc krát. Všecko zkazí. Moje děti tam lezou taky furt. Pojď, budem natáčet. To je hodná, paní. Ta pochopila situace. To je ergon. Jo, to je ergon. Pochopila můj telos, dynamis a tu entelechea a stojí ten ergon. Takže děkuji moc. No, jak jste na počátku. Čili ty počátky jsou tím, co je totéž, znova probuzeny. A ty počátky znova se rodí poprvé a naposled. Znova k vám přicházejí ty vaše osobní počátky do té přítomnosti, kterou právě prožíváte a prozáří. Ano. A ta prozářená přítomnost těmito počátky pak vytváří úplně jiný rozvrh do budoucnosti, než nám dělá ten gestalt. Ano, s tou machenčem. A tohle jsou ty chvíle, které zachraňují lidi. Proto lidi jdou do Kompostely pěšky, proto chodí, já znám kolikrát mladé lidi, kteří chodí tam, jak máme chalupu, večer po těch skalách a spí tam někde pod čirákem. Jo? Tohle je zapotřebí v sobě pěstovat, abychom se úplně nezbláznili. Ano? Tenhle rozhovor, my se tomu říkáme rozhovor s tím přicházením bez příčiny, kdy se nesmíte plánovat. To je nejhorší věc, že my se pořád plánujeme. Ano? My vlastně žijeme dopředu. Ta přítomnost nám nikdy nepatří. A když nám nepatří přítomnost, tak nám nepatří ten život. Takže jediný, co máme opravdu, je přítomnost. Být přitom. Budoucnost je chvíra. Co se děje z minulostí, to víte, jak se teď zase předělávají historie, že jo, a tak dále. Jo? Čili jediné, co nám patří, je ta přítomnost. A k tomu je třeba se naučit tomu rozhovoru, který je nejlépe možno prožívat v té přírodě. Jo? Ale vy to tady máte tak krásné, že bych řekla, že ty České Budějovice vás musí vylaďovat i proti vašemu jaksi záměru. Když ty uličky něžný a to staré a je tak laskavé i jména těch hospod, jo? Když tady nějaká mokrá gumovka nebo co? Žízívá dokonce. No? Tak to jsou prostě, opravdu vidíte v nádherném prostředí víc než nádherný. Jo? I ty stromy, je to opravdu dub, co tam je. Jo? No, asi, jo? Je to dub? Určitě. A platany tu máte, prostě opravdu bydlíte v nádherném prostředí. Čili víte, co ten člověk se nesmí jako uzavírat do toho geštelovského světa, který je vlastně veřejnou objednávkou. To není asi jenom příroda, je to třeba muzika. Je to muzika úplně fantastická. V obrazy, poezii, je to umění všeho druhu. Jsou to rozhovory. Prostě tohleto všechno je nevyhnutelné do té každodennosti nějakým způsobem propašovat. I když část rodiny je proti. Já bych chtěla, se toho chytne a prosím na tebe jednu věc. A to je, to jsou tvé lezecké zkušenosti a schopnosti z Kopřivnicko a Držpašských skal, protože ty máš poblíž chalupu. Je tady i pár lezců, že jo? Kdo lezem? Tady. To je senzace. Já jsem hrozně čekala na tu příležitost, že se z toho budu schytnout, do toho vytáhnout, protože jsem to slíbila. A pověz nám, teda to, kdy ty ses ocitla na těch skalách, když jsem tě navštívila, ty jsi říkala, to starosta, starostová, to máme všechno slezený. Jak to bylo? Co to bylo za dobu? To byla nejšťastnější moje doba.
kdy jsme teda lezli, i děti lezli naše, a tam byl jeden takový známý horolezec, to byl ten Venca Hornych, jak jsem ti slíbila, že tě s ním to setkání uskutečním, ale on je prej, tak má takového Alzheimera, že už by ti asi nic neřekl, už jsme prostě starší. A to byl fantastický kluk, on nás vždycky vytáhl, byli jsme uvázaný, já už byl nahoře. A tak jako jsme lezli, a já si pamatuju, že jsem nezažila nikdy krásnější pocity než při lezení. Protože jsem pochopila, že to, co učím a pořád to opakuji, ten rozhovor s tím bytím, je vlastně to lezení po té skále, kdy musíte najít tu nejvlastnější cestu. Nemůžete jít stejnou cestou jako tenhle o půl metru další. Který má udělat 50 chybů nevhmatném, že jo? Když vy uděláte jeden, že jo? To prostě nelze. Člověk musí jako vytápat a teď ta skála, ta vám vlastně dává ty otázky, že jo? To je rozhovor, ale tak by to snímeš, když víte, uděláte chybu, majzete se do hlavy a můžete se zabít, i když jste na provaze, že jo? Až my jsme nenosili žádný škeble na hlavě, že jo? Takže to vyhmatávání těch vstupů a těch chytů a to, jakoby musíte to tam někdy hrozně moc jako vyrovnávat tou rovnováhou, že jo. Po tom rajbasu tam vlastně se nemáte čeho vůbec pořádně chytit, tam jako, že ta skála je trošku jako nahnutá a je drsná, tak potom lezete, jo. Čili tam najednou člověk, jak má za sebou, v zádech má blízkost té možnosti, že spadnete a zabijete se. Tak to je ten rozhovor, který je tam opravdu nejčistší. Jo? Nejčistší, a co je zajímavé, ta skála z vás vyrve vaše možnosti, o kterých ani nevíte. Jo? Vy nevíte, že můžete to krásně vyrovnat, že stojíte třeba na palcích, jo? A vydržíte. To teprve ta skála z vás vyrve. Čili ty možnosti, které v sobě máte, to je to arché, které jsme zdědili po těch rodičích a předcích, to ta skála tímhle bytostným rozhovorem z vás prostě vyrve. A v té fenomenologii platí, že ta pravda, která se nazývá aletea, ta neskrytost, se musí vyrvat ze skrytosti. Ano? Vyrvat ze skrytosti, že to nejde nějak jako pohodlně, nějakými silogizmy aristotelovými nebo jak. Ano? Že se to musí vyrvat. A to právě je představováno tím, že lezete po té skále a ta skála vás zkrátka nepustí, pokud ze sebe nenajdete tu nejvlastnější možnost, jak se dostat. Čili tam si drápnete o to vlastní. Ano? A když pak vylezete nahoru, tak to sebepoznání, které je ale jenom v těle, zatím to v té hlavě nemáte. Ano? To je taková euforie, že tam nahoře si všichni začnou tykat, i když se vidějí poprvé v životě, že to. A teď se díváte kolem, ta krajina je nádherná z toho vršku, že jo. A jste prostě zavanuti takovým, my říkáme, že štěstí je, když cítíte hodně, že jste. Jo? To je štěstí. Když cítíte hodně, že jste, máte hodně bytí. A to, když tohle to jako překonáte, tak ho máte v sobě strašně moc. Čili nahoře je to nádherný a jste pak na světě rádi a najednou cítíte, že opravdu to bytí k vám přichází a pozdravuje vás, že vás přijímá a že zase je svět krásný a že tohle to za to stálo. No. A takže každému doporučuji naská. Ano, tato věta zazněla před rokem a z té doby se pohybuju ve flanelové košili, lezečkách, ve skalách, takže bacha na to. Zároveň ty si i říkala, nebo zmínili jsme spolu, když jsme si povídali osobnost Míry Šmída, což byl ohromný vlastně lezec, že jo, legenda u nás. A pamatuju si, že ty si říkala, že on se ti líbil, protože byl svůj. No to, mě se líbí jenom ti svůj skvělý. Svěrák, to víš, že jo, svěrák jak je svůj. Vyučil. No. Svěráka líbí... milujem všichni. Svěráka milujem všichni. No, to je prostě něco fantastického. No a ten Míra Šmíd byl hrozně svůj.
Já vím, že byl někdy na Kavkaze, kde les, to bylo v době socialismu, a tam se hrozně rozbil, tak ho potom letadlem přivezli jako k nám do Hradce, myslím, tam odolil se do pořádku, pak zase les. No a pak zemřel teda v té Americe, ty víš, v Yosemitech zemřel. Ale ten kamarád můj, ten, jak jsem ho teď jmenovala, ten Venca Hornych tvrdí, to byl zase jeho nejlepší kamarád, ten tvrdí, že ten Míra Šmíd nechtěl užít. Že tam prostě spad. A letěl asi hrozně moc metrů, viď? To je hrozně vysoký tam. Že prostě už nechtěl, protože měl tak rozbitý to tělo, že on už nemohl lézt. A jestli mělo něco pro něj smysl, tak to byl tenhle druh rozhovoru, jiný nebyl. Tak on to prostě vyřešil. A není třeba mu říkat, byla to sebevražda, ty si na to neměl právo. Je to jeho vlastní rozhodnutí. Čili ti kluci a holky, co lezou, tak ty bývají dost perfektní, jako lidi. No. Protože ten život vlastně nám trvá jistou dobu, jenom proto, aby z nás vyrval ty naše možnosti. A to lezení právě ty možnosti z nás takhle krásně jako vytáhne. Tak, ano. No, já právě jsem to našla. Byly to ty mý cesty. Já jsem si třeba řekla jednou, úplně něco blázněného. Já dojedu z Prahy do toho Dědova. A ten Dědov je vesnice 180 km od Prahy. A Maňa říká, super, ty to má. Víš, co to je za dálku? Říkám, já vím. A já jsem. A teď, abych nejela jen po té dálnici, D8, která je šílená, tak jsem jela přes takový nádherný vesničky. Ale tak nádherný. Jela jsem kolem stromu, kde bylo plno třešní, tak jsem se jít najednou. Vrcholem bylo tedy mého svojství. Teď vám budu říkat trošku, že nejsem úplně normální. Ale byl vítr a já jsem měla sebou deštník, jak jsem neměla žádnou pláštěnku, tak mi se byla deštník pršlo. A tak já jsem si ho otevřela. A byla jsem jak plachetnice. Akorát, opravdu dlouho, akorát když zatáčíte, to musíte pustit. A vím, že jsem si dovolila takovýhle bláznovství, který ale odpovídalo tomu mýmu svojství, že když jsem pak dojela, úplně samozřejmě zničená, tak jsem byla se nejšťastnější člověk. A když to jedete dlouho, nesmíte na začátku začít jako rychle, hrozně pomalučku, jemňouce, protože dojede to skoro každý, akorát co bolí je zadek. Ty nohy, to všecko se vydrží, ale zadek strašně tepí. Takže to je nepříjemný, no, ale přijela jsem pak do Dědova, potkala jsem svého souseda a on říká, odkud jde? Já říkám, z Prahy. A jo, ty jsi blbá. A jo, já myslím, že řekne, no ty jsi dobrá, ty jsi tak. A vím, že mě hrozně pomohla do života babička. Já jsem měla to štěstí, že jsem měla fantastickou babičku, která mě vychovávala. V takové vroucnosti, kterou jsem potom potkala jenom u manžela. Jinak už nikde, jo? Tak u ní. A pak je to ta filozofie, která mi pomohla. Tyhle cesty na kole a cesty v tom lese. Jo? Že nechávám tu chvíli, ať si se mnou dělá, co chce. Neprojektuji se, že musím spálit 20 kalorií, abych se mohla dát potom můžta nebo zpěl. Jako to dělá spousta těch, co si na tom kole, že tam ty budíky a pořád. Nechat se nést tou vlnou toho dázajn. To je ten, to tu bytí, ten pobyt. Nechat se tím vést a to vám tak hrozně pomůže. Jo? A tam je něco hrozně ozdravujícího. To, že vás pozdravuje, ten Heidegger mluví o tom, že nás to bytí pozdravuje.
A ta čeština je tak chytrá, že ten pozdrav je uzdravující. Čili nežít jenom v tom neustálém napětí toho přemocňování a ukazování toho, jak jsem vynikající v tom svém oboru a že pořád stoupám výš a výš s Amerikou, jak říkala moje dcera v těch 90. letech. Mamo, jde mi pokoj, já stoupám výš s Amerikou. Čili tohleto je něco, co člověka dneska může opravdu zachraňovat. Chce to mít odvahu do samoty. To potřebujeme všichni, hlavně ženy. Takže oni jsou ještě zatíženy těmi dětmi a tou rodinou víc, vedle té své práce, takže potřebují tohle jako sůl. Ta ontologická nouze, která dnes už není součástí té výchovy a vzdělávání, jako tomu bylo vždycky, to je ta příprava vlastně na tu smrt, tak ta je vlastně ukázána i v tom platonském chlapci, který klidně jí pusté a už si jí vemu, když tak. Jo, dobře, tak jo, tak si tam ještě. Když ten platonský chlapec s tím pajdagogem je vyveden za oheň v té jeskyni platonské, tak tam pak toho chlapce pustí. Ano, pustí ho tam. A ten klouček si musí jít sám. A ta jeskyně se zužuje a pak najednou se ukáže dlouhý komín vzhůru a ten chlapec musí tím komínem vzhůru vylézt z té jeskyně do toho světa, kde jsou ty ideje, kde je ta idea dobrá. Ano? A teď ten kluk teda leze, pořád to jde, je tam už sám, pajdagog už je dávno zpátky zase. A ten chlapec je tam sám a teď se dostává do takového bodu, kdy nemůže ani nahoru, ani dolů. A ví, že když spadne, tak ho nikdo nenajde, že nahoru nemůže, dolů nemůže, nikdo mu nepomůže, že tedy ta smrt je něco, co je víc než pravděpodobné a teď se drží z posledních sil v té situaci, která je opravdu bytostním tázáním a přichází k tomu, že všechny jistoty, kterým doposud věřil, jakoby se rozplynuly. A ztráta těch jistot přináší zvláštní vhled do prázdnoty, které říkáme ontologická prázdnota, protože to není prázdnota vznikající z nějakého předem uzavřeného prostorového tvaru, jako je například, když vypiju to kafe, tak ta prázdnota uvnitř bude ontickou prázdnotou. Ale tato prázdnota je ontologická. To znamená, ona nemá žádné hranice, což je vlastně výsledek toho maximálního zažívání té absurdity, té nesmyslnosti, ve které se ten chlapec ocitá, kdy všechny jistoty zmizí a on najednou, když pustí k sobě tuhle ontologickou prázdnotu, tak v podstatě to je způsob, jak k sobě pustí to bytí, které je také touto prázdnotou, ontologickou prázdnotou, a když dvě věci jsou totožné, tak se stávají jednou věcí. A toto zažít je už 2500 let nazváno slovem chorismos, což je nejvyšší svoboda, které člověk je schopen, kdy ta duše je naplněna touto prázdnotou, která je ontologická, a přesně tou prázdnotou je i to bytí jako to pozadí, ze kterého se ukazují všechna ostatní pozadí a všechna jsou za tohoto světa. A tohle je okamžik, kdy ten chlapec přestává mít strach ze smrti. Ten chorismos je to, kde ztratíte vazbu
jakoukoliv, ke všem soucnům, která jsou v tomto světě. Chorismos je to, kde ztratíte vazbu jakoukoliv, ke všem soucnům, která jsou v tomto světě, i jejich vztahům, funkcím a vlastnostem, prostě tady soucna jenom jsou pryč. Vy máte v sobě plnou prázdnotu, která je totéž, co to bytí, a v této chvíli nemáte strach ze smrti. A tohle je podle Patočky, má to napsáno v té péči o duši římská 1, asi kolem stránky 340, tak nějak, ale přesně si to nepamatuju. Tak tam píše, že chorismos je nejvyšší svobodou vůbec. Čili svoboda není jenom poznanou nutností, jak nás to učí pořád, což je v podstatě Spinozova definice a později Marxova definice, která pořád tvrdší u ekonomii. Ne, až ta nutnost, která je vám jakoby podsounuta, to je ta vlastně geštovská nutnost, to je něco, co z vás vlastně trošku dělá otroka, i když vy o tom nevíte. Ano? Čili ta nejvyšší svoboda je tou svobodou, která se jmenuje chorismos. Chora znamená místo, které nemá okraje. Ano? A to místo, které nemá okraje, se v člověku rodí jen z napětí bytostného tázání. Tím bytostným tázáním je lezení po té skále. Jo? Ale je tím i to, že třeba se pouštíte do projektu, o kterých vůbec nevíte, jak to dopadne. Ano? Ač tohle je v životě hrozně důležité. Čili ten chorismos je něco, co bych vám přála. A teď už je tu místo pro vaše otázky. Protože zhruba půl hodinku, tak jo, se dejte. Na ty otázky, cokoliv. Já bych s dovolením to navázal, jestli vás napadá, jak se efektivně bránit právě těm, kteří paralyzují můj život, protože sami jsou v panice. Ano. Prostě minutí svoji jistotu. Ano. Já mě vlastně budu. To se dělá všude, na každém pracovišti. Jo, na každém pracovišti. Já mě vlastně To se dělá všude, na každém pracovišti. Jo, na každém pracovišti. Když ten šéf není si jistý v kroplecích, a to si nikdy ani nemůže být jistý, protože tady to přemocňování, které pořád chce ten vyšší šéf, chce na tom nižším pořád, aby ten nižší byl lepší. Čili to, tak to je tam vždycky. Tohle vyvázat se z tohoto napětí je velmi těžké a lidé dost často kvůli tomu pijou nebo si prostě zakouří mariánu nebo cokoliv jiného. A upadají do obrovských problémů, do depresí, které se pak těžko léčí. Čili k tomu je možné se bránit jenom filozoficky. Že se usmíváte na toho, jestli nezdrhne ten čokl. Dobrý. Je tu někde ten čokl ještě? Tak je to dobrý. To tam morduje zase. No. Našla jsem flašku. No jo. Jsi našla flašku, to bude hrozný rámus. No. To se jí musí vzít. Už se jí vzal. Jo, tak je to bezvadné. To pak, to má nejroši na světě. Já jsem bezvadný. Taky, jo. No. Strašný řev. A dlouhé. Šli. Teď jsem se vyšinula z vás. Se musíte usmívat na toho, kdo... Usmívejte se na toho člověka. Takhle, Patočka k tomu dává krásný recepis, jo. Ten člověk, když vám třeba i jako vyhrožuje, protože sám cítí ohrožení, jste dobře pochopil, sám cítí ohrožení a z toho ohrožení ohrožuje druhé. Takže když vidí na vašem obličeji strach, tak on ho ztrácí taky. To je jako pes, je ten šéf v téhle chvíli, ano. Čili jediná možnost je říct tomu člověku to své přesvědčení, o kterém je stoprocentně přesvědčen v naprostém klidu. Víte, to, co mu budete říkat, on to ani poslouchat nebude, ale to, co ho dostane na kolena, je váš klid. Jo? Váš klid, kdy pomalu v klidu mu to říkejte. Hlavní věc nedostat se do hysterie. Křičet, házet, vyhrožovat. To je to, co potřebuje. Jo? V klidu mu říkat,
to, co považujete za nutné mu říct a odejít v klidu. Ten klid znejistí každého diktátora. Jedině klid ho znejistí. Když se mu postavíte a v klidu, nesmí ve vás vidět strach. I když ten strach nemáte, tak stejně, když on je v pozici toho diktátora, má opravdu silnou pozici, tak může potom, že vám hodně ublížit, vás propustit nebo i horší věci, než samozřejmě, ale ten klid je pořád nejlepší způsob, jak se tomu postavit, protože on z vás dostane co? Z toho klidu ten člověk dostane co? Strach. Ty diktátoři jsou vždycky hloupí. A oni dostanou z toho, co on má v sobě za klid, z čeho to je, co on ví, co já nevím. Jo? Čili vždycky je nutné ho znejistit. Patočka tam píše. Každý člověk totality potřebuje být znejištěn. A čím víc jsme servilní, to znamená, jsme otroky, servil si otrok, ano? Vůči tomu člověku, tím víc si bude trochu. Ano? Čili tohle to i s manželkami, i s manželi, ano, klid. Paní profesorko, abych se zeptat, jak byste tam narazila na ten problém, že třeba léta si necháte v sobě nějakou... Jo, tak to mě zajímá, jak vlastně s tím potom pracujete v sobě. Ano, když mám v sobě nějaký věci, který nemůžu vyřešit. Nemůžete je vyřešit. Ne. No, víte, to... Já si ji vemu, jo? Já se zase nechytím. Já si radši vemu. Já fakt strašně zlobí. Ten měsík je problém. A nemusíme všechny problémy, ani nemůžeme je vyřešit během hodiny nebo během týdne. Čili když si ho necháte v sobě, tak v tom napětí, které z toho problému se neustále znova rodí, v tom vy žijete, vy se to naučíte v tom. A teď dávejte pozor. Že ono ve vás vyvolává, ano, ty vaše, že jo? Ano. A teď dávejte pozor. Když to napětí ve vás takhle zůstává, tak se v podstatě hledá v tom dlouhém toku těch retencí, teď mi nebudete rozumět, to nevadí, se hledá něco podobného, co jste už zažili, a toto hledání se děje i pasivně. To znamená, děje se i bez kontroly vašeho jáství. Jo? Čili když necháte ten problém v sobě jako růst, nebo pobývat, prodléváte v něm, tak to neznamená, že se nepodílíte na jeho řešení. Jo? A někdy to trvá léta. A pak jenom naskočí nějaká situace a vy... Aha. Jo? Čili... Nenechat se tím zabavit. Ano. Nenechat se tím prostě zadávit. Vědět o tom. Vědět o tom a žít dál, řešit každodenní problémy. A když to potom se díváte na film a najednou vám to naskočí z toho filmu, jo, to řešení, to je ve vás živé. Toto napětí bytostného kázání je to, co je strašně důležité člověku. Vlastně to, no, dozrálo k tomu pochopení. Ano, to je to legejní, jo. Pochopení, ale uvlastněného, protože se to musí jakoby nechat probublat tím vaším vlastním světem. No tak... Já mám ještě, ano. Jestli přemýšlíte o fenomenu souhlasu, protože jsem slyšel, že před 89. rokem byl jako vyžadovaný, byl zamlčeným předpokladem. Pak se to prý zvrtlo zase do nějakého extrému. Ano. A mi přijde, že zase jako společností vyžadovaný souhlas. Ano, teď je stejná totalita, jak byla za mého mládí, akorát se to nesmí říkat. Já jsem za to 3 roky.
Víte, co nám řekl Stříč, což je prokurátor Brně? Prostě nebyl souhlasit, může být 3 roky uvěznit. Bo v televizi. Je to prostě doba, ve které zase je jeden názor nejlepší a všechno ostatně nebezpečné. Teď zase bude šílená velká demonstrace v pátek. V sobotu? 28. v pátek. No. Má to smysl? Má. Má to smysl proto, když ti lidé tam... Já jsem na ty poslední byla, jo? Podívat se, jaký to bylo. A já jsem viděla po dlouhé době lidi brečet, když se zpívala hymna. Jo? A brečet, když se zpívala slovenská hymna. Jo? A to jsem byla taky strašně ráda, že se zpívá slovenská hymna. Já jsem chtěla vidět, jak to tam je. Jo? Samozřejmě se tam řekne spousta pitomostí taky na tom, že jo a to. A přehánění a někdo si tam prostě honí triko. To prostě patří vždycky k takovým věcem. Ale když se díváte na ty obyčejní lidi, kteří tam přijdou z Ostravy, to je něco jiného. Tam najednou zase cítíte opravdovost. No? To je to bytí tam. To je to pobývání, to Dasein je opravdový, je autentický. Dasein je to bytí teď a tady. Jo, tam u těch lidí je to opravdový. To víte, že to zase bude nebezpečné. No. No. A kdo z vašeho úhlu toho ruku bude dát? No, to já právě, já se bojím té války akorát, jo. Ty se bojím hrozně, protože vidím, že ten Biden, to je vlastně válka Ruska proti Americe, do které je ta Evropa jakoby zavlečena. No. A takže to... Ta Amerika z toho zase vychází dobře, jako po těch dvou válkách. Ale doufám, že se snad nějak dohodnou. No, to je moje veliká naděje, jo? Že se nějak ty kohouti nějak dohodnou. Takže mi líto těch lidí na ty Ukrajiny, tam zůstali staří. U nás v Praze máme sami bohatý Ukrajinci. Ale velmi bohatí. Ti kupují si byty a pronajímají je Čechů. No. Ti chudí tam zůstali, já tam vidím ty starý lidi, že jo, jak ukazují i v televizi, 80letá paní tam má tašky ze střechy a chodí a sbírá a pak mě to snad někdo dá na tu střechu, jo. Takže to je mi strašně líto a doufám teda, že se to vyřeší tak jako v těch 60. letech, že jo, když zase Rusové měli na Kubě svý atomové zbraně a mířili jimi na USA, že jo, to bylo taky hrozně. Ale tehdy to nějak jako si vytelefonoval ten Chruščov s tím Kennedym, že jo. No. Tak doufám, že to tak... Jde o to, jestli ty osobnosti téhle doby jsou stejně moudří, jako... To myslím, že nejsou právě. No, to se bojím. Že tam je to přemocňování, no. Pořád víc a víc, jako to tak z toho mám strach, no. Ale jinak je život nádherný, jo. Je to dár, i když mě zemřel manžel, zemřel mi syn. Jo? A já moc na tu smrt takovou nevěřím. Si říkám, já už vím, že ta duše není žádný orgán těla, že jo? To je pohyb, který vzniká z pohybu, nemá žádný margo, nemá okraje, vejde se do něho všecko. Čili ta duše je trošku zázrak, obrovský zázrak, který ten člověk, je tomu člověku propůjčeno na těch 70, 80, 90 let, 60, 50 a nějak. Ale je to zázrak a opravdu na světě je tolik krásných věcí, jo? Že přijet jenom k vám sem na to náměstí, jenom tak to je nádhera. A ty uličky tady, musí asi na to... Abyste měla slyšet ráno, co říkají lidi, když projíždí Budějnice. A nikdo neříká, že to je krásný. Takže do práce. Nemohli se vyspat, mají před sebou starosti, které měli udělat už před týdnem a tak dále. To je ten ještě. No. Ještě se chtěla vrátit k té hrozbě války. A vy jste zmiňovala to, že problémem je to přemocňování.
a že lékem by bylo právě uplatňování asymetrické zodpovědnosti. Můžete to ještě trošku jako rozvést? Ano, řeknu. Helejte, ten Levinas byl Žid, jo? Byl z Litvy, narodil se nějak na počátku minulého století a v době druhé světové války byl ve Francii, kde se honili Židi, ale jeho tam nechytli, takže on to přežil. A po celou dobu, než do své smrti, přemýšlí o tom, jak to bylo možné, že se továrním způsobem vyvražďovali lidi a nikdo s nimi neměl lítost a viděl jenom tu technologii a efektivnost, která byla jaksi vypočítána tím myšlením more geometrico k tomu ničení těch lidských životů. A on přichází k tomu, že jediná možnost, aby se tohle neopakovalo, ač tohle to je výraz toho technologického myšlení, jo? Ten holokaust je technologické myšlení, které vychází z toho Descartes. Jo? Čili je jediná možnost je, že se člověk musí naučit vidět v tom druhém člověku jinakost, ale absolutní jinakost. Víte, čím je to dáno? Že máte svojství, které je jenom vaše, které je jenom vám vlastní. Ano? A předtím má ten člověk, který toto ví, se dívat na tvář člověka jako na oltář, který nám říká, pozor, nemůžeš ve mně vidět to, co znáš ze sebe. Já jsem i něco jiného, než co ty znáš ze sebe. Ale to myšlení normální i těch psychologů, to prostě, oni mají nějakou představu o té nemoci, že jo, a okamžitě to jako dají do toho nemocného člověka, už jedou, dají mu prášky a tak dále. Ale on potřebuje, aby mu ten psychiatr a ten psychoterapeut pomohl k tomu, aby našel ten druhý v sobě tu jinakost, to svojství, to, co je mu nejvlastnější. To se nedělá, že jo? A tak ten Levinas řekne, jediná možnost je uvědomit, že toho druhého nemohu redukovat na sebe samého, protože on je něčím, na co prostě já nemám. A když si to myslím, tak se vlastně chovám tomu druhému člověku trošku jako otrokář. Ano? Čili já mám zodpovědnost za uvlastnění toho druhého větší, než on jí má za mě. Ta zodpovědnost za tvář, která je posvátnem, musí být založena tou asymetrickou odpovědností a pak je možné, že ten holokaust se znova nebude dít. Oni všichni ti Francouzi mají strach z holokaustu, kde v té plynové komoře umíralo najednou 3000 lidí. Rodiny se držely za ruce, že jo? Ty děti byly pořádně mrtvé, házeli je napůl živé do těch pecí. Tohle přece není možné, že se to stane, když tady prostě 2000 let je křesťanství. Je to možné. Ano, je to možné. Čili to není jenom tím, že nejsme pořádní křesťané, ono je to v něčem hlubším. Je to v podstatě toho bytí, které, když je ta podstata toho bytí založena v té vůli k moci, tak se tohle to skoro nemůže nestávat. Jo, a to ta filozofie ví. A víme to díky tomu Levinasovi a těm Francouzům, kterým hlavně tohle to leželo na srdci. No a tomu se říká ta asymetrická odpovědnost. Ale jak víte, já jsem to říkala té Aleně Pecháčkové, která v těch Lidových novinách uveřejnila pak to, co jsem jí říkala, ale ona to tam napsala úplně jinak, a takže to prostě vůbec nepochopila. Jo? Oni to neznají ti novináři. Jo? Oni neznají, oni se učí antropologii, sociologii, politologii, gender studies, takový ty blbosti, rozumíte? Ty jednoduchý rychlý řešení. Ale prostě je potřeba zanořit se, hledat tím způsobem, že ten problém je odpovědí a ty otázky musím najít. A ty otázky pak ty odpovědi musí pasovat jako ty vozobený kolečka. Pak je teprve to rozumět. Ale když to vidíme ve školství, tak to právě nesmí být jenom ta materialisticky pojatá věda. Přesně tak. A tam máme ten problém. Že? Tam je největší problém. Necháme vymluvit o tom, že vlastně máme vnímat ten život jako bez hranic, ale když si každý představí, jak nás naučili trojúhelník, tak se tady bavíme o nějakém hmotném modu, který neexistuje. Ano, přesně tak. Takže jako taky je podle mě cesta v tom skutečně jako zanechat svobodu ve vzdělávání a nepojímat ji opravdu materialistickou vědu, ale duchovní vědu. To víte, že jo. Ale to by nesměla být ta
ta vzdělávací filozofie řízena tím technologickým mustrem těch kluků a holek na ministerstvu školství. No. Ti jsou... To jsou prostě jenom technologické postupy, které jsou dobré pro ně, protože oni je mohou ověřovat, kontrolovat a čím by mohli oni svou existenci tam jakoby uvést do hrozné důležitosti, tím, že budou prostě kontrolovat. Jo? Čili tohle to je hrozný problém. Patočka říká, že dobrý, kantor je dílem milosti. A má pravdu, to se prostě žádnou didaktikou nedá nikdy jako vytvořit. Jo? Ten člověk se musí zrodit, mít rád ty děti. Mít rád ty děti, rád sám ty... se v nich odbrazuje. Tak, víte totiž, ten rozhovor, který se s tím bytím jakoby pomalu rodí, tak to je to, že ty děti se stávají mým zrcadlem, ve kterých se potkávám. A oni se potkávají v tom zrcadle zase mém, ano. A po letech si vzpomenou na to zrcadlení obojí a to obojí zrcadlení se najednou zase objeví v tom člověku. Jo? A takhle je to vlastně ve všem, co se děje v tom životě. Čili to je to zrcadlení, o kterém si vždycky spolu povídáme, které se strašně podobá té kvantovce Jirky Rabka, jo? Že všechno, i to nejmenší v sobě, má zavinutý celek. Ano, až každý kámen, který si hledá cestu někde při pádu, kdy je řízen tou gravitací samozřejmě, tak se odráží od těch kamenů, co mu stojí v cestě a tím hledá to své pravé místo, které odpovídá tomu kamenu samému tak, že když to místo najde, to místo se jmenuje topos, to je místo, které má okraje. Když to místo najde, tak to, ten kámen získává svoji míru, což je podstata. Jo? A zrovna tak člověk v tom životě, skrz ty situace, jako ten kámen se prostě jako musí něčemu vyhnout, což je jeho řešení, něco musí tím střetáním si nechat prožít a tak dále. Čili on taky hledá tu svoji cestu, ale ta cesta nemá na konci topos, ale má tam chóra. Chóra je místo, které nemá žádné okraje. Jo? A ten člověk se musí prodrat tím životem k tomu chóra, kde je jeho míra, kde je jeho podstata. A ta míra je to jeho svojství. To je to, co se tím životem a tím vytápáváním a vyhmatáváním a těmi prohrami, výhrami, střetáními se velmi někdy bolestivě rodí v tom člověku. A tohle všechno je taky zrcadlení. Ano? My se teď zrcadlíme já ve vás, vy ve mně a zatím něco v nás zůstane, pak to propojíme s něčím jiným a tohle zrcadlení, které je multiplikativní v tom životě, tak najednou se dá pochopit jako něco, co je hledáním svého pravého místa. U člověka je to chóra, u toho kamínku nebo u těch kořenů, třeba těch stromů, je to topos, ale to hledání, řekne ten Heidegger, tak věc věcní a tak svět světuje a tak vzniká mezi nebesy a zemí ta rovnováha, ta harmonia afanes, neboli nezjevná, to je to, čemu říkali Řekové Hieros Gamos, což je posvátná svatba nebes a země, která drží ten svět v tom kosmickém řádu, aby se znova nezhroutil do původního chaosu, z něhož podle toho Hesioda vlastně ten svět vzešel. Čili každá věc tím, že najde to své pravé místo, tak participuje na tom, aby toto bytí nepřestávalo bytím být, aby tento kosmos, neboli v překladu do řečtiny řád, se znova poprvé a naposled vždy, aby se vždy rodil a my, abychom žili v tom světě tak, jak odpovídá tomu našemu svojství, to je, abychom měli z toho světa pocit, že jsme, a to je to štěstí. Štěstí není nic jiného, jo? A vzrušíme se to pravdy, jestli jste měli zkoumat. Ale ono se to strašně podobá, jo? To, když si vezmete... To je spíš takový výklad Bible.
pojetí Abdrušína, který říkal, že jsem člověk a ten přišel a že by se měl člověk zařovat do osmi duchovních zákonů, nebo do osmi božích přikázání. A to vypadá jako... Jak napsal to Rakušan, Oskar, Ernst, Bernard, Abdrušín, to bylo jiný. Já vám něco řeknu, všechny ty filozofie končí u téhož, ale cesty jsou vždycky u každé té filozofie jiné. Tato kniha jako hovoří o tom, že to je kniha knih a když ji nečtete, tak jste jako skončil. Jo, takhle hovoří jako, prostě jako direktivně, není tam prostor pro jinou volbu. Takhle vypovídá ta kniha. Aha, to už bym se mi nelíbil. Stejná cesta. No. Hlejte, já vám přeju z celé duše, abyste mohli žít z vlastního pramene, to už vy víte, co to je, abyste si ten pramen vyhmatali, což bolí, někdy ne, někdy jo, a abyste uměli mít radost z malých věcí. Až to je to jediné, co dneska máme. Tak chcete se ještě na něco zeptat v posledních pár minutách? Ještě těším duše. Jo. Proto jsem už terčem mnoha vtipů. Jedu v tramvaji, hele, tišina. Co to je? To je ten hluboký klid, to vyrovnání, to setkání se s tou. Setkání se s tím bytím, ve kterém cítíte, že jste přijímáni a kdy vlastně jste předem čtveřiny, jak to vykládá Heidegger, kde nahoře jsou bozy, on měl jednoho boha, bozy nahoře, dole jsou lidé, napravo je svět a nalevo je země, nebo obráceně, země je napravo a svět je nalevo. Jo? Mezi zemí a tím světem je střetání, díky čemu se pořád točíme, že jo, kolem slunce, takže pořád unikáme tomu, aby nás to slunce nepohltilo svojí gravitací, jo. No, unik pořád od toho. A mezi těmi bohy a lidmi je, německy se tomu říká Entgegnung, což se překládá špatně jako setkání, kdy ta čtveřina jsou vlastně zrcadla, no ano, říkám. Tak čtveřina jsou... Jděte mi, prosím. Tak děkuji vám. Tak čtveřina, to jsou vlastně zrcadla. A my se zrcadlíme v těch bozích, ti bozy zase v nás, ten svět v té zemi a obráceně. A to vzájemné zrcadlení je spolu s pochopením, že každá věc tohoto světa, která najde své pravé místo, má tedy tu míru a má tu podstatu, tak vlastně to všecko získává proto, že se zrcadlí v té čtveřině, že se všechno navzájem zrcadlí. Tohleto, když člověk je doma, je ve středu té čtveřiny, tomu se říká ohňový střed. A ta jeho duše, protože nemá žádné okraje, proto říká Heraklejtos, i kdybychom šli světa kraj, dno duše nenajdeme, tak ta jeho duše, když tohle všechno do sebe jakoby pojme tím legejím a uvlastní to, tak má člověk podle všech těch filozofů v sobě největší štěstí. Jo? To je to usebrání, uvlastnění. Ta duše je něčím, co jakoby do sebe dostane vše, úplně vše. A má to v tom ohňovém středu, to je jeho domov, proto je domov tak něco nevýslovně důležité. Říká se tomu taky smíření? Ano. Jo? Taky je třeba k tomu vědět, že člověk dělá strašně moc chyb a nemůže je nedělat, protože není Bůh. Proto musí sobě odpouštět. Musí odpouštět i těm druhým, ano. Protože když odpustí sobě, tak by měl taky odpouštět trošku těm druhým. A nemůžeme nedělat chyby. I když strašně chceme být vynikající, tak stejně děláme. Ano. Tím právě,
že chceme být vynikající, děláme tu největší chybu. Jo? Takže ten člověk nemůže být Bohem. Ten prostě to nejde a prostě to nejde. Ano? Čili odpouštět sobě, to většinou málo kdo umí. Odpouštět i těm druhým to umíme skoro líp. Jo? A naučit se žít opravdu pro malé radosti, protože si uvědomíte, že v každé malé radosti je celek. Bez toho marga. To je ta čtveřina se všemi těmi soucny, která hledají své pravé topos nebo chóra, včetně člověka. A když je život, řekla bych, když se snažíme skrz to die Besinnung, nejenom skrz tu racionalitu, ale skrz to die Besinnung, to jest to ratio i to větření dohromady. V komponére, tomu se říká synagoge. Syn znamená dohromady, spolu, a gogia je chodit. Synagoge je řecké slovo, které si teda převzali Židé, ale je to jít spolu, ano? Ale jít spolu synagoge, a to komponére latinsky ještě lepší, že to ponova znamená dávat do místa, a kom je všecko dávat do místa, ano, všecko, co je kolem. Čili to komponére z toho legein a z toho větření vytvoří v člověku takové smířlivé místo, ve kterém se začíná pak brát i s těmi špeky kolem pasu a s těmi nemocemi, které v sobě má, a přesto umí být v tom Dasein autenticky, to jest plně, to znamená mít z toho života radost. Ale každý musí tu cestu k tomu najít v sobě samém. Ano, v sobě samém. Jo? Jinak, kdyby kdokoliv, cokoliv, hogen@volny.cz, ano, a odpovím každému, i když někdy za dlouho. Můžu skončit? Jestli ještě máte někdo otázku? Nutkavou? Ano. Mně se bavíme o tom, že vlastně svoboda, vlastně i pro toho člověka, to bytí, vlastně, aby jsme naplnili náš pravý potenciál, vlastně spočívá v tom, že vlastně nám nikdo nebude říkat, a nikdo nás nebude tlačit do toho, aby jsme se stali něčím jiným, než vlastně vnitř jsme. A do toho nás netlačí jenom ostatní lidi, netlačí nás do toho třeba jenom rodina, netlačí nás do toho jenom školství. Tlačí nás vlastně do toho, když to řeknu, i stát třeba. Samozřejmě, to je ten systém, to je ten a není vlastně ideální, aby vlastně nebyl stát. Vlastně, aby se, když to ale jak zní to vlastně strašně špatně, protože nebyl by pak žádný řád, ale vlastně došlo bys na té ideální svobodě. Je to krásná otázka. Je v tom míra, jo? Bez toho gestelu to nepůjde. Tačí nás moc a navzájem bychom si překáželi. Ale jenom s tím gestelem to taky nepůjde. Jo? Kdyby se jenom větřilo, co se má dělat, tak by to taky nešlo. Tam musí být míra, rovnováha mezi tím, co je tou všeobecnou objednávkou a mezi tím, co je hledání toho našeho nejvlastnějšího místa v nás samých. A to je právě to, čemu má pomáhat vzdělání, kultura. A proto má být ten politik bytostí, která má v hlavě celky bez marga, což jsou celky, které se v něm narodí, ale nekonstruují se, nevypočítávají se. Ano? To je ta asymetrická odpovědnost, kterou on musí pochopit, že bez toho to prostě v té budoucnosti teď nepůjde. Až teď je všecko prostě, všecko se musí dělat s tou racionální nutností, ta se stala nevyhnutelností. Všecko, jak se bude dělat všecko takhle, tak to bude do háje. Že by se to dělalo všecko jen podle toho větření, jak to bude taky do háje. Musí tam být ta kalokagatie, jo? Ta harmonie, která je nezjevná, protože není předmětem. A dnešní věda co dělá? Ta popisuje předměty. Popisuje začátky, kauzalitu, subjekt objektovém rozvrhu a zapravdu má ortoté správnost, která je jistotou. Ale jistota je málo pro život. Jo? Ta je málo, tam potřebujeme neskrytost.
kdy ta pravda vychází z věci samé a ne, aby nám ji někdo ze sebe jako podsouval jako jedinou možnou pravdu a říkal, přitom to není žádná ideologie, to je ta pravda, která je nejvíc pravdivá. Další doplňující otázku k tomu. Ano. Je vlastně, no takhle, naše společnost, ta se po ty staletí, tisíciletí, vlastně od začátku se vyvíjí nějakým určitým způsobem. Ano. A vyvinula se vlastně od toho nějakých těch kmenových uskupení, pak po ty království, až po tyhle ty větší soustátí. Nebude to vlastně trvat další stovky tisíce let, než se vlastně vyvineme k tomu, že budeme vlastně žít tímhle způsobem. Protože je to takový, je to strašně idealistický, ale mně se to líbí. Jako, byl bych rád, kdyby to tam bylo. Pane kolego, já vím, co chcete říct, já vám to řeknu rovnou. Hlejte, ideály tu nejsou o tom, abychom je uskutečnili do poslední kapky, ale abychom se podle nich řídili. Tohle je stará myšlenka už 200-300 let. To už věděl ten Hegel a tyhle ty kluci to dávno věděli. Ty ideály ale nemůžete zahodit, protože nejsou uskutečnitelný a nejsou prostě matematicky vypočítatelný a kontrolovatelný. Jo? A to právě ta dnešní doba dělá. Ta vyhazuje všecko, co se dá prostě tím myšlením more geometrico jako chytit za správnost, za jistotu. Ale to nestačí pro život. Jo? Budou umírat stovky lidí. Jo? Musí tam být obojí, proto to bezinunk je dobrá myšlenka, je to zase stará myšlenka, vůbec to není nic nového. Ve filozofii nic není novýho, všechno tady už bylo. Všechno už tady bylo. Akorát se to v nové situaci znova zrodí jako počátek. Ty počátky jsou pro nás strašně důležitý. A jestliže nám ty počátky naše někdo pořád bere a říká nám, že jsme prostě někdo jiný, že už nejsme Čechem, že jsme Evropanem, že prostě nemáme, že máme jenom historii, která je technologií událostí v čase. Ale my potřebujeme dějiny, což ty dějiny jsou vlastně dějinami těch počátků, které se vždycky rodí poprvé a naposled. 28. října vznikla Československá republika v roce 1918 a ten Masaryk řekl, dokud se bude tento den slavit jako opravdu počátek toho Československa, že to v duši toho člověka se opět zrodí poprvé a naposled ve stejné jaksi platnosti, jako to bylo u těch lidí, tento den v roce 2018, tak pak ta republika bude mít smysl. S tím ideálem. Bez toho to nejde. Proč si myslíte, že křesťané a katolici mají v kostele vždycky tu mši? Ta mše to je počátkování toho počátku, kdy ten Ježíš jde na tu horu, tam je ukřižován, pak je vzat k svému Bohu. To jsou všecko metafory, které tam jsou obsažené. Ten člověk to má pokaždé znovu v sobě zrodit, aby ta víra byla pevná. Ano. Čili to počátkování, když nám dneska berou, jo? To je hrozně někdy, co dělá ta Evropa, že jo? Jo? To myslí dobře. Víte, co je nejhorší? Ti lidé, co nám to berou, to myslí dobře. Jo? No. Za málo. Já musím utíkat na vod. Omlouvám za toho psa, byl rušivým elementem.